je opravdu tak těžký dát MGB nebo Nuke? Pojďme se na to mrknout. A rovnou vám řeknu, že vlastně ani není. Je to ve skutečnosti strašně easy. Je tam totiž ale. A to ale spočívá v tom, že záleží, jakou lobby dostanete, nebo jaký protihráče dostanete. Na základě čistě tohle, tak se dá určit, jestli ten Nuke dáte nebo ne. Protože když dostanete ty správný protihráče, správný myšleno tak, že ty lidi to moc neumí, tak ten Nuke si dáte strašně snadno. A v podstatě jenom o tom je to, jestli si ten Nuke dáte nebo ne. Záleží čistě jenom na té lobby. Pochopitelně, tu hru musíte taky trošku umět. Musíte umět mířit, musíte vědět, jak se ta hra hraje a jak ta hra funguje. Toto všechno je tak nějak jasný. Ale jakmile tohle to zvládáte a tu hru umíte, tak pak už záleží jenom na tom, do jaký lobby se dostanete, abyste si mohli dát ten MGB. A není to jenom MGB nebo Nuke, je to i třeba o tom, kolik killů si dáte. Třeba když dáte hru, kde máte 100 killů plus, tak je to jenom o tom, že v té lobby nejsou lidi, kteří vás jsou schopni zabít. Jakmile by tam byli, tak pochopitelně 100 plus si nedáte. A tohle samý platí i u toho Nuku. Vždycky záleží, proti komu hrajete, podle toho vám se bude dařit. A toho říkám naprosto na rovinu. Můžu udělat to, že uploadnu, hej, dal jsem Nuke, dal jsem MGB, jsem strašně dobrý, tady máte klasu, kterou jsem používal, ale stejně se vám s ní nebude dařit, že ta klasa je dělaná čistě pro mě. Mimochodem, ta klasa, kterou tady používám, je strašná, proto ji a radši ani nebudu dávat na obrazovku, když tak vám teď hodím na obrazovku zbraň, se kterou bych si spíš dal Nuke, než s tady tou blbostí, protože na tom minibaku, co jsem měl nastavený attachmenty, tak jsou naprosto příšerný a hrál jsem s tím strašně špatně. A je jenom štěstí, že jsem si ten Nuke dal. Jak se můžete vidět, v průběhu toho gameplaye jsem 3x skoro umřel. 2x na toho samého týpka, který nebyl schopný se do mě trefit brokovnicí. Kdyby to byl kdokoliv jiný, kdo umí mířit, tak už jsem 2x mrtvej a Nuke si nedám. A to je přesně to, o čem mluvím. Já sice můžu mít dobrý aim, můžu rychle zamířit, můžu mít rychlý reflexy. Toto všechno je super a toto všechno mi k tomu pomůže, abych ten Nuke dal. Ale hlavní je to, proti komu já budu hrát. To je alfa a omega celého tohle gameplaye v podstatě. A proto říkám, že ne, nejsem nějak extra úžasný frajer, že jsem si dal Nuke. Dal jsem si Nuke, protože mi to prostě vyšlo. To je celý. A na tomto samém principu fungují veškerý Nukeový videa na YouTube. Vždycky, když máte na YouTube video, kde je MGB nebo Nuke, tak je to přesně o tom, že buď to ten týpek měl obrovský štěstí na lobby a měl obrovský štěstí ve hře, anebo reverse boostuje. Reverse boostování, pro ty, co neví, tak je taková obklika skill-based matchmakingu. Jedná se o to, že vy sami sebe budete zabíjet, abyste si zhoršili statistiky, aby vám to následně dávalo horší hráče. A nebo je ještě varianta, že budete mít druhý účet s horšíma statistikama, na tom účtu dáte vyhledat hru a pak se svým hlavním účtem do této hry napojíte. A jakmile toto uděláte, tak máte daleko větší šanci ten Nuke dát, protože hrajete proti o dost horším hráčům než jste vy sami. A na tady tom principu vlastně fungují veškerý YouTubeový videa, kde lidi ukazují, jak se dali triple Nuke, 300 plus killů a tak dále. Vždycky je to jenom o tom, že většinou mají reverse boost nějakou lobby. Ty lidi, kteří jsou schopni si Nuke dát v jakýkoliv lobby, je strašně málo. Jeden z nich třeba byl Markov J, který bohužel z YouTube už dneska zmizel. Ty lidi, kteří tu hru umí naprosto perfektně, furt jsou. Jiných je strašně málo a většina z toho, co uvidíte na YouTube, tak je prostě fejkovaná. Fejkovaná typu, že to je reverse boost lobby, anebo ten člověk reverse boostuje, tím pádem snižuje své statistiky, aby dostával horší hráče. Zároveň tím videem nechci říct, že Nuky jsou na nic a že prostě člověk by to neměl dávat na YouTube, to určitě ne. Upřímně, je to super pocit dát si MGB, je to super pocit dát si Nuke, ukončit tím hru, je to prostě wow. Fakt jsem si jako oddych tu chvilku, když jsem to dal. Neříkám, že ne, byl jsem z toho rád, furt jsem z toho rád, že jsem si to dal a hned se o to s váma chci podělit. Tím pádem druhý den, když jsem si to dal, tak to hned tohoto video točím a hned bude na YouTube. Takže ano, radost toho mám, je to super věc. Zároveň tím chci říct, že to není úplně to, že bych byl bůh ví jak dobrý. Ano, jsem schopný dávat si dobrý score, dávat dobrý gameplay, dobře prostě hrát. To jsem schopný relativně snadno. Jen to, že si dám MGB, prostě neznamená tolik, jak si někdo může myslet. Jenom tohoto jsem tím videem chtěl říct. Pokud se vám ještě tak video bude líbit, byl bych rád, kdybyste to ještě tak napsali do komentářů, po případě lajkovali a tak dále. Gameplay nechám dojet do konce, takže pokud byste někdo chtěl se na to dokoukat, tak můžete, MGB bude až na konci. A děkuju moc všem za sledování. Mějte se hezky a zatím čus.
requesting MTB payload. Send it. Code copy. Jackal 4-1 launching MTB. Time to target 10 seconds. Requesting crosshair. Target locked. Copy that. Phoenix 2-3 is on station. Go for tasking.